Čau tě, ľudí. Je tu další truck vlog s Jamiem Bikerom. A prečo skúšam hovoriť po slovensky? No, pretože som na Slovensku. No, omlouvám se všem slovenským fanouškům, kteří mě sledují. Už jsem slovensky dlouho nemluvil, takže už si to oživuju, už jsem dlouho nikde nebyl takhle jakože za čárou. Dneska jsme se vydali na Slovensko, jak jste si mohli určitě všimnout, tak jedu návěsem. Jako můžu říct, oproti soupravě je to hrozný nezvyk. Je to lepší teda na kruháče, bych řekl, ale to couvání, doteďka se to učím, není to žádná sranda, tak byla se soupravou. Ale tak všecko se má jednou zkusit, okrom nadměru, už jsem vlastně jel prakticky ze vším. To hrozný, jak se to třepe, ale úplně... Stihnem to nebo ne? Jo, musíme. Čílka mě ženeš. Na sereť Nitra Bratislava, ano, ano. Tak přesně tam já potřebuju. Krásný. Teď se vydáme zase zpátky na Česko. Tam máme další nakládku v Hodoníně. A vy domů. Nělen já hovorím slovensky. Těž to auto tu na mě hovorí po slovensky. Tu důkaz, skutočná spotřeba. Najdem si menu, kde ho tu máme. Info o vozidle, to je asi česky. Trip počítadlo nastavení, info o vozidle, spotřeba paliva, hladina oleja, tykjavo. Já se nějak rozhulákal. Já jsem nějak jaksi zapomněl, že prdele. Vysoká rychlost vozidla, no jo, já jsem zapomněl, že tady je omezovač na 93. Spotřeba paliva. To je to, co se mi na tomto vozidle líbí. Protože mi vychází, teďkom ne, protože to je skurvená spotřeba od řidiče, co s tím jezdí. Ale jinak se mě běžně tady daří jezdit za 27, 27,5. Úžasné auto tady na tohle. Dafik 460 Euro 5. Další učební vložka. Jo, to je asi ten správný pojem. Učební vložka. Krabička slovenského mýtného. Vymyslel to kokot. Když to řeknu ve zkratce samozřejmě. Protože se to tady musí zapojovat všude do elektriky, všude to zavazí, nejde na to vidět. Jo. Teď mám relativně jakože pod mrakem, ale já nevidím ani hovno. To musím najít vyloženě do stínu, abych na to viděl. Protože mě tady svítí podle náprav, tady to není jak u nás, máme dvě nápravy, tři nápravy nebo tři a víc, ale tady si zvolíme přímo, kurva, kde mám jet, jo, tady benzínka. Tady si zvolíme přímo nápravy, kolik jich máme, to znamená, že v mém případě pět, hej, ty vole, jak to, že když tahám, já mám jednu ve vzduchu, já tahám po zemi čtyři, zmizněčko. Ne, dělám si srandu. Nepočítaj se ty nápravy, které máte ve vzduchu, počítaj se komplet všechny nápravy, které máte na autě. Takže když jedete s tandemovou soupravou, máte, což už dneska u těch modernějších vleků bývá, zvednutou jednu nápravu. Ty krávo, ty ses tam vzal, vole. Zas kurva v mrtvým uhlu, dement. Fuj, ve mě hrklo, kurva. No. Jsem sežral myšlenku, jak jsem se lekl kvůli tomu blbcovi. To je tak, když se učí kouřit.
Ne, tak když se učíš lukovat. Potáhnout si, pořád to neumí a když mu řeknu, no, tak teď si potáhne. A jak si potáhne, tak řekne, ježíš, pozor, mama. No, a už to umí. Tak nějak takhle to vypadalo u mě, tady s tím onasisem. Jsem zapomněl, zhltnul jsem normálně myšlenku. Už vím, už jsem doma. A u tandemové soupravy třeba, kde těch náprav máme taky 5, tak tady, ale máme zvednutou jednu na návěsu, když jedem po prázdnu, na vleku. Jednu zvednutou na vleku a jednu zvednutou na autě, takže jedeme vlastně po 3 nápravách, ale máme tam nastavených pořád 5, protože jsme 5-nápravový vozidlo a nikoho nezajímá, kolik náprav je ve vzduchu. Netýká se to třeba toho případu, kdy jedete, nebo takhle, týká se to toho případu, kdy se ty země kola, ty krávo, to plave jak svině. Úplně nesnáším na těch návěsech. Souprava nikdy neudělá. Týká se to toho případu, kdy máte ty kola na zemi, nebo jak to jinak nazvat. Prostě táhnete ten vlek za sebou, jo, když to vemu třeba ty, co tahají osobáky. Pokud máte auto a za ním tahnete vlek, tak platíte za nápravy na obou dvou. Pokud ten vlek vezete na autě, tím pádem už to není tažné vozidlo, ale je to náklad, jakože právnicky řečeno, tak neplatíte za 5 náprav, ale platíte třeba jenom za 3 nebo za 2, záleží kolik máte na autě. Ale tohle se týká třeba, nebo tohle se týká hlavně těch, co tahají osobáky nebo kontejnery. Ty kontejnery to tak mývají nahozený, nebo když si někdy všimnete, jede z jedné firmy návěs, na návěsu je nahozený solo auto a na autě je ještě nahozený vlek. Tak to je taková ta úspora paliva a mýta, že se neplatí za 5 náprav, nebo za 10, když to takhle řeknu, ale platí se třeba jenom za 5 náprav plus úbytek té nafty. Další věc, dobíjení, nebo vyzvedávání té krabičky. K vyzvednutí té krabičky potřebujete techničák. Teď bych kecal, jestli velký nebo stačí malej. A kecám, ty vole, a já jsem měl sjet, vole. Piči, vole. Tady zajdu na benzínku, vole, to je mám piči. A tam to nejde, no tak nevadí, vole. Oh, já vole, jde to na benzínku odbočit? Jde tak hovno, že? No nic, odbočíme sem. Tady se někdy zatočíme prostě, hold. Jen proč ta navigace kurva nemluví, svině? Jo, postočíme tady, to vyjde, že? No to říká každej, ty vole, a pak je pum, konec. Dej přednost pizdě na konci, ano. Aha. A jo. Ahoj, kotě. Tady se dá někde otočit. To víš, že dá. Ale tam je dokonce hlavní. Co je, kurva, se tam nějak pohádali kvalty zase.
No, takže nákup toho, nákup té mýtné krabičky, potřebujeme k tomu techničák, ale teď bych kecal, jestli velký nebo malej. Potom k tomu potřebujeme, a to je důležitý, nějaký doklad, nějaký doklad o euronormě toho daného vozidla. My se zatočíme, máme návěz, ne vole. Tohle je strašná výhoda toho návisu. Otočíte se úplně všude. Úplně všude se otočíte. No dobře, s rezervou. Ale oproti soupravě fakt se s tím dá otočit úplně všude. To je úplně bomba. A potřebujete doklad o euronormě toho vozidla, a to je důležitý. Tady jsem vyjel, že? Jo. Než byste vy čuráci odjeli do prdele, vole. Ale jsem frajer a vyšlo mi to, vole. Já nevím, proč blíkám doprava, asi z prdele, nebo já nevím. No nic, vymocím se starým a pak budem pokračovat, nebo já se ještě dvakrát, třikrát tady naseru. Sama jama. Hoši vole, ten pedál úplně napravo je plynovej, vole. Kdybyste po něm šlápli, tak už jste přede mnou. Klasicky to pípá každých, já nevím, zhruba 5 minut. Pokud to udělá takovýto ty-di-di-di-di, tak je to vypojený z elektriky. Na to si dávejte pozor, protože tady teď, jak říkám, je to debilní systém. Takže bacha na to. Počkejte, já si tady nastavím maximální rychlost, abych ho náhodou nepřekročil. 88 nám stačí. Tuším nějakých 0,85 euro. Jestli je to na kilometr, ale to asi ne, to je moc. Ale prostě je tam nějaký sazebník, podle kterého se odečítají peníze z toho. Money, money, money. A samozřejmě pokud nedodáte doklad o euronormě toho auta, oni dokážou si to zjistit podle roku výroby. Jde to takhle udělat, pokud trefíte na lidi, kteří prostě nedělají problémy. Ale bohužel jsou třeba ročníky, kdy se měnila euronorma a dělali se třeba auta s euronormou Euro 3 a ten samý rok se dělali už Euro 4, 5. Tak prostě pokud nedodáte ten doklad, že to je třeba ta Euro 5, tak Repsol. Je to Repsolka? Tak pokud nedodáte ten doklad, tak oni vám dají tu horší euronormu. V horším případě, pokud natrefíte na blbce, který prostě musí mít všechno podložený a prostě nezajímá ho to, že je to rok výroby 2012, ale on tam prostě prdne euronormu, která skončila už v roce 2000, tak prostě máte euro 0 a jezdíte za draho. A je to tak, já bych řekl, možná dvakrát, třikrát tak drahý než euro 5, 6. Odečítá se to samo, automaticky, o nic se nestaráte. Je to na všech silnicích, akorát oni to majou, tuším, na dálnici ještě levnější než na šoustkách. Je to z toho důvodu, aby se ty dálnice využívaly. A ne tak u nás, že odsaz si prostě nastaví si tam mýtnej systém, 99% peněz jde do prdele, kde si do Rakouska, a naše silnice to nevidí. Mýto je drahý jak prase, nebo respektive čím dál dražší, a mám, no prostě systém na hovno. Takže proto bývá, nevím, nechci kecat, ale někde bývá to mýto buď levnější na dálnici, anebo
s tak minimálním rozdílem dražší, že se nevyplatí po té staré ani jet. Takže na Slovensku 100% využívat dálnic, na mýto se to určitě vyplatí. Odečítá se to samo. Další výhoda mýtného systému slovenského je, že v Česku, když máte dobíjecí krabičku, tak si zajedete do minusu a musíte to doplatit. A pruser je prostě, že a když vás chytnou, jo, za nějakou dobu, tak prostě máte smůlu. Pokud projedete kamerou, tak ta kamera vás vyfotí. Pokud vám to pípne do minusu na mýtné braně bez kamery, tak jste v pohodě. Ale tady je to, ty vole, nechci si najít ještě víc. Ale tady je to řešený takovým způsobem, že vy se třeba dostanete do minusu, ale v ten moment, kdy si dobijete mýto, tak si to automaticky si to stáhne, nebo automaticky si to odečte tu trasu, kterou jste projeli s nezaplaceným mýtem. Ohledně toho mýta, jak zjistíte, kolik ho tam máte? Pokud máte platbu přes fakturu, jestli to jde, to nevím. Pokud máte dobíjení, poznáte to jednoduše. Trojúhelníček svítí, mýto je aktivní. Jakože tady tohle. Když to svítí, mýto je aktivní, můžete jet, všechno v pohodě. Pokud to začne blikat, tak máte mýto, a teď nechci kecat, fakt už jsem dlouho na Slovensku nebyl, dlouho jsem to neštudoval, tak máte mýto na ujetí 50 km. To znamená někde na nejbližší benzínku, kde se to dá dobít. Pokud vás chytnou celníci bez mýta, to poznáte taky velice jednoduše, ten trojúhelníček se rozsvítí červeně. Tím pádem jste bez mýta, stačí projet kolem policajtů na Slovensku a jste v prdeli. Mně osobně to stálo tuším 50 euro a to bylo nějak na domluvu, ale jinak říkali mě kluci, jakože byli v pohodě. Já jsem si taky sypal popel na hlavu, takže dalo se s nima bavit. Vysvětlili mi, jak to funguje. Tím, když vám dojde mýto a chytnou vás celníci, tak pokuta dělá 100násobek, a to si nedělám srandu, tak mi to říkali policajti, 100násobek toho, kolik jste v minusu. To znamená, z blbých 7 euro, který jedete do minusu, tak z toho může být rázem 700. Není to žádná sranda, takže dávejte si na to pozor. Zjistit to jde jednoduše na benzínce SPZ-ku auta. Přijdete na benzínku, kde se mi to dobíjí. Mapa těch benzínek nebo dobíjecích míst jde pořídit někde, já nevím, na benzínkách asi nebo někde. Dává se to i ke krabičce, když si vybíráte. Ale jak říkám, měla být určitě na internetu. Dneska má každý chytrý telefon internet, takže buď si to vyhledáte na internetu, nebo na benzínkách, na čáře by to mělo jít taky zehnat, tu mapu s těma benzínkama. Dobít jde minimálně 50 euro a víc při vybírání vlastně té krabičky. 50 euro je záloha za tu krabičku. Ale tuším, že tady tyhle krabičky už se dneska moc nedávají, ty se spíš sbírají. Protože už jsem v pár autech viděl, to je vlastně to samý, akorát má v prostředku taky displej o malinko menší, než je ta navigace, přímo displej v tom. Tam může vidět, kolik náprav je nastavených a všechno. Je to přehlednější, než tady tahle krabica, na které nevidět úplný prd, stačí trošičku zasvítit. Jo, teď máme sluníčko pod mrakem a já tam prostě nic nevidím. Bych musel najít vyloženě do stínu. Jo, nevidím to, jestli to bliká nebo ne. Ale můžu vám zaručit, že když to svítí červeně, tak to 100% nevidíte. Ke slovenskému mýtu je to všechno. Já se teď asi budu konečně, já to sice mám 60 km v rovně, ale asi se budu teďka soustředit trošičku zase na jízdu.
Takže když jsem teda na tom Slovensku, díval jsem se, že několik Slováků mě sleduje. Tuším, že jeden nebo dva jsou dokonce i odběratelé. Takže kluci ze Slovenska, ahoj, tímto vás zdravím. Majte se pěkně, jazdíte opatrně. Zo Slovenska se s vámi lučím. A na české hranici čus.